chvalte jej, neboť on je ten svatý Pán. Haleluja, haleluja, chvalte Pána, haleluja, chvalte Pána, haleluja, chvalte Pána vším, chvali celá zem. Milé sestry, milí bratři, milí přátelé, já vás opět zdravím ze zahrady tady u nás na Žižkově. Když jsme tato videa začali připravovat, tak jsme se nemohli fyzicky scházet a vlastně stála za nimi touha zůstat nějak, aspoň v nějakém kontaktu. Teď už se pomalu můžeme shromažďovat bez výrazných omezení. Já vás na tato shromáždění srdečně zvu a zůstává otázkou, jak dál s těmito videí. Pokud se ještě živých setkání nemůžete z nějakých důvodů zúčastnit a chyběla by vám tato videa, tak nám prosím dejte vědět, pomůže nám to v rozhodování, co dál. Tak já vás zdravím apoštolským pozdravem. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží, dar a přítomnost Ducha Svatého se všemi vámi. Základem našeho dnešního zamyšlení bude text z Janova evangelia ze 4. kapitoly od 3. verše po 19. a od 27. verše po 30. verš. Nyní přečtu tedy z Janova evangelia. Opustil Judsko a odešel opět do Galileje. Musel však projít Samařskem. Na té cestě přišel k samařskému městu jménem Sychar. V blízkosti pole, jenž dal Jákob svému synu Josefovi. Tam byla Jákobova studna. Ježíš, unaven cestou, usedl u té studny. Bylo kolem poledne. Tu přichází samařská žena, aby načerpala vody. Ježíš jí řekne, dej mi napít. Jeho učedníci odešli předtím do města, aby nakoupili něco k jídlu. Samařská žena mu odpoví, jak ty jako Žid můžeš jít ode mne, Samařanky, abych ti dala napít. Židé se totiž se Samařany nestýkali. Ježíš jí odpověděl, kdybys znala, co dává Bůh, a věděla, kdo ti říká, abys mu dala napít, požádala bys ty jeho a on by ti dal vodu živou. Žena mu řekla, pane, ani vědro nemáš, a studna je hluboká. Kde tedy vezmeš tu živou vodu? Jsi snad větší než náš praotec Jákob, který nám tuto studnu dal? Sám z ní pil, stejně jako jeho synové, jeho stáda. Ježíš jí odpověděl, každý, kdo pije tuto vodu, bude mít opět žízeň. Kdo by se však napájil vody, kterou mu dám já, nebude žíznit na věky. Voda, kterou mu dám, stane se v něm pramenem vyvěrajícím k životu věčnému. Ta žena mu řekla, pane, dej mi té vody, abych už nežíznila a nemusela už sem chodit pro vodu. Ježíš jí řekl, jdi, zavolej svého muže a přijď sem. Žena mu odpověděla, nemá muže. Na to jí řekl Ježíš, správně si odpověděla, že nemáš muže. Vždyť jsi měla 5 mužů a ten, kterého máš nyní, není tvůj muž. To jsi řekla pravdu. Žena mu řekla, pane, vidím, že jsi prorok. V tom přišli jeho učedníci a divili se, že rozmlouvá s ženou. Nikdo však neřekl,
nač se ptáš, nebo proč s ní mluvíš. Žena tam nechala svůj džbán, odešla do města a řekla lidem, pojďte se podívat na člověka, který mi řekl všecko, co jsem dělala. Není to snad Mesiáš? Vyšli tedy z města a šli k němu. Poušť je krásná tím, že v sobě skrývá studnu. Své by o tom věděl Jákob. O Izákovi dokonce nevíme téměř nic jiného než to, že by měl být obětován a že strávil většinu života kopáním studnu. Pro sebe, pro své lidi a stáda dobytka. Studna s vodou pro ně doslova znamenala život. Voda, vzácná a nenahraditelná. Snad tomu začínáme víc rozumět, když už i naše zahrádky vysychají, rostliny umdlévají. Ten dnešní příběh se odehrává u jedné takové studny, o které se tradovalo, že ji vykopal praotec Jákob. Je kolem poledne. Ježíš sedí v poledním žáru přímo u studny. Má žízeň a nemůže se napít. Je to taková absurdní situace. Je přímo u pramene a přesto žízní. Protože prostě nemá vědro a provaz a studna je hluboká. Učedníci odešli do města něco nakoupit. Naštěstí z toho města přichází jakási samařská žena právě se džbánem a provazem. A začne další typický janovský rozhovor, plný ironie, zdánlivých nebo opravdových nepochopení a junotojů. Když si vzpomeneme na rozhovor s Nikodémem, víme, že Nikodém byl naživým, i když tak trochu natvrdlým posluchačem. Tenhle rozhovor vyznívá úplně jinak. Jako by se Ježíš s tou ženou hned od začátku vzájemně popichovali. Dobírali si jeden druhého. Ale jak tak ten rozhovor pokračuje, tak vidíme, že vlastně v dobrém. Nejdříve si ta žena tak trochu vychutná Ježíše. Normálně by se židovský rabín s nějakou samařskou ženou nebavil. Ale když je žízeň a není vědro, tak jsem ti dobrá, viď? Kdybys tušila, s kým mluvíš, sama by si řekla o vodu, ode mne. A kde by si tak asi vzal? A takhle nějak postupně dojdou až k tomu, že si ta žena, možná napůl z žertu, napůl vážně, o tu Ježíšovu vodu řekne. A Ježíš, místo aby jí podal, ať už doslovně nějakou léčivou vodu nebo nějakou duchovní potravu, tak začne překvapivě probírat její intimní život a poněkud pohnutou minulost. Pět mužů si měla a ten současný není tvůj muž. Nejspíš tam někde v téhle oblasti leží ta její vyprahlost a žízeň. Ale všimněme si, Ježíš vysloví její problém, ale vůbec přitom nemoralizuje, nevyčítá, pomáhá. Ten příběh v sobě skrývá jednu speciální narážku, kterou čtenář nepochopí hned, ale možná si na ní vzpomene, až dočte i toto evangelium až do konce. Není běžné, aby se v takových příbězích z evangelia říkalo, kolik bylo zrovna hodin. To je charakteristické právě jen pro pašijní příběh. Přesněji řečeno pro Velký pátek. Tady udělá Jan výjimku a hned na začátku nám řekne, že bylo právě kolem poledne, kdy Ježíš řekl té ženě, mám žízeň, dej mi napít.
A v Janových paších se dočteme, jak Ježíš kolem poledne umírá na kříži a jeho téměř poslední slova zní žij s ním. Jinými slovy, ta voda života, kterou dává Ježíš, je, bude draze vykoupená. Ale teď jsme teprve na začátku Janova vyprávění, paše je daleko a ten dnešní příběh skončí velice pozitivně. Nevíme, co ta žena vlastně pochopila. Vypadá to, že byla ohromena tím, co všechno o ní Ježíš věděl. To by byla dost podivná pohnutka k víře, ale přesto díky ní se seběhne celé městečko a vyzná Ježíše jako svého spasitele. Vlastně jsou tyhle Samařané velice vnímaví. Jenom je umět oslovit. I naše víra je směsicí pochopení a nepochopení. Někdy přikládáme nepodstatným věcem zbytečně velký důraz. Ježíš nám toho říká mnohem víc, než jsme schopni obsáhnout, pochopit. Ale jak vidíme, tak to nevadí. Žena to třeba pochopila po svém, ale přesto se díky ní seběhlo za Ježíšem celé městečko. Skrývá se tu zvláštní ironie. Tomu poznání je přivede jakási žena nevalné pověsti. Zatímco vlastní Ježíšovi učedníci v tomhle příběhu myslí vlastně jen na jídlo. Ježíš se ženou mluví o vodě života a o žízni po takové vodě. Učednice, když se vrátí z města a objeví se na scéně, mluví se s ním mistrem o něčem k snědku a o tom, že by se měl najíst. Žena v závěru tohoto příběhu doběhne do města a docela přirozeně přivede s sebou všechny, které tam najde. Učedníci tam byli ještě před ní, ale jenom tam nakoupili jídlo. Nic víc. A nakonec ještě jeden drobný detail. Na začátku si Ježíš postěžuje, že má žízeň a požádá o vodu. O tom se vede docela dlouhý rozhovor o tom, jak je taková voda důležitá a životodárná. A nakonec ta žena odběhne. A nikdo mu napít nedá. Ale i na to pomyslel Jan a hlavně ta žena, protože čteme, žena tam nechala svůj džbán, než odešla do města. Amen. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, ty nabízíš vodu života a my si často umíme představit jen uhašení naší pozemské žízně. Jako zajištění životních potřeb, ulehčení od plahočení a dřiny. Přestože moc nechápeme, nebo chápeme své rázně po svém, ty s námi máš trpělivost. Neopouštíš nás, nevyčítáš a zkoušíš to s námi stále znovu. Prosíme o vodu života, kterou pro nás máš, kterou máš pro všechny lidi. Oslavili jsme den vítězství, den matek, tento pátek den rodinu. Myslíme na rodiny, na vztahy, z kterých se vytratila láska. Myslíme na ty, kdo zůstali na své cestě životem usamě, bez partnera. Myslíme na páry, které se marně pokoušely mít děti, ale nebylo jim to dopřáno. Myslíme na děti, které přicházejí na svět, aniž by byly s láskou očekávány a přijímány. Myslíme na ty, kdo někoho drahého ztratili. Myslíme na všechny ty,
když jsou odkázáni na pomoc někoho druhého. Dej jim milující ruce, které o mě pečují. Také otevřené srdce, aby uměli tuto pomoc vůbec přijmout. Pane, prosíme tě, buď v našich vztazích, v rodinách, v životě. Nenech nás žíznit, prosíme. Amen.